Dobrý den, dovolte mi představit se. Jmenuji se Lenka Kolajová a jsem psycholog s téměř 30letou praxí. Mé zkušenosti se odvíjely v mnoha oblastech psychologie. Začínala jsem v psychiatrické léčebně v Bohnicích na protialkoholním oddělení, což bylo velmi těžké. Pak jsem pokračovala přes HR ve firmách až do své soukromé praxe, a to nejen psychoterapeutické. Pracuji pro firmy, dělám semináře, coachuju top management a přednáším při MBA studiu Soft Skills. Klíčovým přístupem je, a má dlouhodobá praxe to potvrzuje, především lidskost. Lidskost a zájem o klienta, jeho individualitu, originalitu a jeho poznání. Pocitu bezpečí, lidskosti a jistoty se nám pak lépe spolupracuje a můžeme se rychleji pohroužit do jádra problému, ať už je to prožité trauma, nějaké negativní zkušenosti, anebo třeba jenom změna na své životní cestě. Pokud se podaří získat vzájemná důvěra, pak věřte, že žádný problém není malý problém. Rozhodně není ostuda, pokud se na své životní cestě dostaneme do situací, kdy potřebujeme pomoc někoho druhého. Ať už je to psycholog nebo kamarád, je důležité, aby nám někdo jiný, kdo není takzvaně namočený v tom našem problému, ukázal jiný úhel pohledu. A pokud to lze, nestyďte se, nejste na to sami.